Místo, kde se na budoucnost připravují zdravotníci i pracovníci sociálních služeb. Místo, kde se výuka zdaleka nerovná sezení v lavicích. Místo, kde se teorie obratem mění v praxi a každý den je skutečným zážitkem. To je Střední zdravotnická škola Brno-Jaselská. Škola s více než 75letou tradicí. Škola, která studentům otevírá uplatnění skrze 3 různé studijní obory. Vždycky mě zajímalo, jak to v sociálních službách chodí, jak to tam vypadá. Díky školním praxím se můžu potkat s dětmi od miminek až vlastně po seniory a díky tomu můžu zjistit vlastně, co mě baví a kam bych to chtěla směřovat. Tady se student najde v jakémkoliv směru a i když není na 100% rozhodlý, co by chtěl v budoucnu dělat, tak mu dá škola dostatek prostoru, času a hlavně možností na to, aby se našel, stejně jako já, a zjistil, co ho baví a co ho naplňuje. Líbí se mi, že když tady vlastně člověk chce být tak jako kýmkoliv, tak se mu od školy dostane jenom podpora a to si myslím, že na středních školách je hodně důležité. Díky mému oboru nemusím mít žádné další studia. Chtěla bych zkusit si zažádat o zaměstnání v Kuřimi ve věznici jako příslušník vězeňské služby. Už od 2. stupně základní školy jsem věděl, že budu chtít být záchranář a nebyl pro mě lepší obor než praktická sestra, která mě na to vlastně připraví nejlíp a tuhle školu jsem si vybral, protože je nejlepší za mě v Brně. Jsem tady už 4. rokem a každým rokem se ta škola posouvá dál a dál. Teďka se tady vybudovala tahle učebna a má simulovat nemocniční prostředí a máme tady i figuríny, které mají simulovat pacienty a na dálku se dají ovládat podle toho, co ten daný žák třeba provádí nebo má řešit s pacientem. Líbí se mi tady přístup učitelů, kteří jsou vstřícní, můžeme se na ně kdykoliv obrátit a podpoří nás. Také se mně líbí, že nám funguje školní parlament, kterého jsem členem a vlastně vedení školy se zástupci žáků z každé třídy řeší problematiku žáků nebo co by chtěli změnit, co by chtěli nového. Já jsem si tento obor vybrala z důvodu, že jsem od malička již toužila někoho opečovávat. Když děda byl nemocný, tak jsem mu obvazovala nohy. Když mamka měla teplotu, tak jsem jí měřila a podávala věci, co potřebovala. Na Jaselské se mi moc líbí, nejenom díky novým učebnám, ale taky z hlediska, že tu máme skvělý kolektiv učitelů, skvělý kolektiv žáků, kteří sem chodí. Škola mi dala obrovský rozhled ve zdravotnictví, kde se zajímáme například o léčebnou, diagnostickou, preventivní, rehabilitační péči, takže mám obrovský rozhled do budoucna. Vím taky, kam se můžu například zaměřit, třeba jako je terénní péče nebo i v nemocnicích. Já jsem se hlásil na tuhle školu na 2 obory. Nakonec jsem se rozhodl pro zdravotní lyceum a udělal jsem jedině dobře, neměnil bych a Jaselská teda pro mě byla jediným výběrem. Tahle škola mě připravuje hlavně odbornými předměty, jako je například psychologie, klinická propedeutika nebo patologie, což jsou velmi zajímavé předměty a mě dali hodně do života. Jsme stará škola, no tahle budova je velmi stará, je to historická památka a ne každý může studovat v historické památce, takže i ty prostředí jsou opravdu krásná. Po maturitě se chci vydat 2 směrama. První je medicína, protože chci pomáhat lidem a zdravotnictví je obor, ve kterém chci zůstat. A druhý směr je fyzika, protože díky této škole a učitelům na téhle škole jsem zjistil, že chci vyniknout i v tomhle oboru. I přes široký záběr odborných předmětů získají studenti všeobecný rozhled. Já ocením, že je tady vlastně komplexní nějaká příprava jako budoucích zdravotníků a přesto je tady nechán prostor pro ty všeobecné předměty. Nejen skrze běžnou výuku studenti získají nějaké všeobecné vzdělávání, ale i třeba právě skrze různé exkurze a alternativní výuky. Studenti navštěvují třeba magistrát města Brna, chodí na Nejvyšší soud, navštěvují Velutugenhat. Velmi často se dělají nějaké exkurze do divadel, ať už českojazyčných nebo cizojazyčných. Navštěvují Osvětim, spoustu muzeí, spoustu expozic týkající se třeba i přírodních věd a tak dále. Žáci mají také možnost vyjet do zahraničí. Jeden z těch nejsmysluplnějších projektů, do kterého je naše škola zapojena, je projekt Erasmus+, díky kterému žáci mají možnost vycestovat do okolních zemí Evropy, strávit tam 14 dní a poznat tu kulturu té dané země, seznámit se s ní alespoň trošičku a hlavně teda také nahlídnout do zdravotnického nebo sociálního zařízení, vyzkoušet si tu práci tam. Takto jsme byli naposled v Barceloně, byli jsme ale i ve Vídni, v Budapešti nebo v Miláně a další výjezdy se chystají.
A kdo chce, může zazářit na některé ze soutěží. Mezi ty nejoblíbenější patří soutěž v první pomoci, soutěž v ošetřovatelských kazuistikách nebo soutěž Hartman School Awards, kde žáci navrhují, jak zlepšit zdravotní péči v České republice. Příležitostí, které Jaselská přináší, je ještě mnohem víc. Prozkoumat je může každý, kdo se rozhodne být její součástí.